Můžeme na koncák dojet? Jo, OK. Ten druhý okým nejdu. Takže za první vlastně, jakože první by měl stlačit to tlačítko, takže já nevím, jestli začneme takto. Zmáčkne, nastartuje vlastně pohony. OK. Zasvítí se vlastně, oni vlastně stmavnou, ty Xové souřadnice. Teď si rozblikneme reference, jakože aby svítily, ale musíme udělat, zavřít nebo dovřít klid klíčidla. Začne blikat vlastně, že připravit ke startu, by byl nějaký problém, informace a zjistíme problém. Není tam žádná chyba, je to bez problémů. Takže zapneme cycle start. On si automaticky najde VIXu a potom vze to referenci. Naskočí vlastně údaje o referenci a teď se musí potvrdit ještě vlastně, že reference jsou odjeté, tady to bílé tlačítko. A teď už se přepne tady do ručního, ten tady toto, symbol. Je tak Rubiková kostka, jo? Sedmička, osmička, sedmička je toto, osmička je toto, devítka je toto. Osmičku. A v ručním režimu, kde si nastaví posuvy, jestli posuv minutový, nebo jako pro ruční řízení, nebo posuv v milimetrech na otáčku, takže dáme minutový posuv, zadáme si třeba 2000, číslo nástroje, teď tam žádný nemáme, tady jsou vlastně řezná rychlost, anebo otáčky za minutu, máme otáčku za minutu, takže dáme třeba 1000 otáček, a tady je omezení otáček. Jo, teď dáme uložit a když se budeme pohybovat, nám to bude posuvem 2000 mm za minutu. Můžeme dát 5000, uložit a bude nám už rychle. Jo, ale to je zbytečně veliký posun. Má být 2000 mm za minutu. Když roztočíme otáčky, tak ten posun bude vlastně vstažený na otáčku zřetelně. Takže to máme. Roztočíme to vřeteno. Roztočíme to vřeteno. Dáme tam třeba z začátku 500 otáček. 500 otáček, uložit. A tady tu pálku vlastně roztočíme. Na jednu stranu, na druhou, M3, M4. Tak. Můžeme třeba dát ještě 1000, ale máme to na špalcích, takže nemůžeme tam dávat nějaké veliké otáčky. Tady se řadí vlastně převodovka, první otáčkový stupeň, nebo druhý, přeřadí na druhý. Máme víc, třeba 2000. To je pěkný. Můžete na špalku, který je pěkný, člověče.